Tak jo, tak lidi, já vás vítám u mého prvního, ano, u mého prvního let's playe. Ne, zdarec lidi, vítám vás u nového let's playe na hru Fear Extraction Point. Ještě než bych vám představil tu hru, nebo sdělil další informace, tak bych vám chtěl říct tři věci. Myslím, že tři. Takže za prvý bych vám chtěl poděkovat, nebo aspoň těm, kteří mě pochopili. To určitě chci poděkovat. Za druhý, druhý bod bude také poděkování. Bude to poděkování Steakanovi 96. On ví za co a já mu tímhle moc děkuju, že mi pomáhal. A za třetí už ke hře, pokud tu hru nějak přežiju, tak se můžete těšit na náš standard, což znamená jeden let's play, minimálně jeden let's play part denně. Co bych ještě řekl teda ke hře už, tak nová hra, střední obtížnost, ano. Takže co se týče hry, hru jsem v životě nehrál, jo, vidím to poprvé. Tady ten datáč. Je to tedy volný pokračování. Vůbec nevím, jestli budu stejná osoba jako předtím. Asi jo. What the fuck? Aha. Here I am. Tak, Ježíš, zlatá Stokesová, lol, to je hruza taková, oni takové, ten kouř je trap, oh shit, ty vole, Alma je dospělá tady jako, děláš si prdel. No, to je ten záporák. Jo, tady stojí Almička, ano. Ty vole, úplně mám husinu. Tady z toho šumu. Tady ten značí Almu. No jak jsem říkal, je to tedy blind let's play. Což si myslím, že je u takovéto hry nejlepší. Výbuch Origina. To jsem se tak díval na hodnocení hry, teda tohle datáče, tak ze všech datáčů pro jedničku, který byly vůbec vydaný, asi tři, měl asi nejlepší hodnocení, tak jsem se rozhodl pro něj, no. Oh shit. Lol. Klasika, nemůžu se k ním dostat, sledujte to. Co mám dělat? Ty vole. Jo, takže tímhle se naklání, dobrý. Se musím prvně osvojit ovládání. Dostaň se z budovy. Počkej, ono se nějak, jo. Takhle. Dobré. Ty vole. Baterka je na... Ty vole, baterka není nekonečná. Lol. Lekárnička Z? What the fuck? What the fuck? Tak já nevím, buď book, nebo... Hej. Já jsem si zapomněl zapnout časovač, chtěl bych půl hodiny nahrávat. Snad to dám, ty vole. Tady asi ne. Holy shit, ty vole. Hej, to nejde? Ne. Oh man. Já musím si změnit pak. Už jsem... Oh shit! Lol. Jsem chtěl říct, už jsem si chtěl jít podívat do ty skřínky pro Thunderbox. A ty vole. Takovejhle. Surprise. Přestřelka. Oh.
Lol, oni jsou nějací. Jo, to si... Oh shit. What the... Hej, co to s nima je, to jsou... What the fuck, man? Ty... Oh! Ty vole, jsem se trošku... Wow! Bouchne to! Ty vole... Kurva, musím se fakt klidnit. Ty vole, Adri. Oh shit, ty vole. Dolu! Ne, já jsem si změnit ten CTRL za Cčko. Hej, ty vole, já jsem úplně vyklepaný zas. What the fuck is that sound? Ty... Píčete, co jsem ale udávil. What the fuck? Neznámý původ. Holy shit. Oh! Ty vole, tam byla Alma. Hej, ne, ona je dospělá, fakt že. Ty krás. Lol. Má bobom! Má bobra, ty volek. Hej, ty vole, fakt úplně. Oh shit. Hej, já se musím naučit asi šetřit s tou baterkou. Běž do prdele. S baterkou, protože... Jinak jsou v prdeli. Holy fuck. Hej, děláte si prdel, proč je tady zase ten plot? To snad není pravda. Jo, vlastně jo, no. Preemptive strike. Keep your radio on and we'll hook up down the road. Ty vole. To bylo pěkně hnusný, ty vole. What? Rolf. Sap... Wow! Sapíček. Lol, jako to budou fighty vypadat takhle. Hej, to snad ne. OMG, wow, neznámý původ, proč? Do toho nevejdu ani za hovno, ty vole. O, si děláš kozy. WTF. Pičo, proč kostel, vole? Proč kostel? Hej, tenhle chcípl. Aby jo. You killed me. I didn't like that. Oh. Jsou zuru? Ne, takhle se nepřipřipřuje. Já jsem to tušil. Holy shit! Kde seš? Strašná, wow! Strašná se senzitivita, ty vole. Tak pojďte, blbečci, ale. Zase. Se omlouvám, že to ovládám jak postižené, ale. Co to tam kouříš? Máme kontakt. Oh! Nice. Oh yes! Ne! Oh. What the fuck? Holy shit. Ona šeptá, ty vole. Já čekám každou chvíli, že na mě... Že mi zaklepe na rameno, ty vole. To no tam jako jít, ty vole. Kontakt s okolním světem je zcela nemožný. Jakási neznámá síla znovu oživá.
To byla jaký replika. Jin Sun Kwon, takhle z Holiday jsou na cestě, aby se s tebou setkali. Uprchni. Ty vole. Takže asi přestřelka. Fuj. Ty vole, co to je za dungeon? Tak tady chcípnu. Fuj. Tady chcípnu. Prostě tady je to bez šance. Pust. Bedny se zvláštní označení totok? Hodnota zdraví trvá. Lol, o 5 bodů. Pěkně, pěkně. No. Co to máme za bordel? To je nějaký, ty vole, hřbitov. Nebo... nějaký... jaký sarkofágy jsou tady, či co? Ty vole. Proč zrovna tohle, ty vole, proč? Ale jakože, říkám, lepší než... než nemocnice ze dvojky. Ta byla hodně... od? Byla hodně zabijácká. Wow! What the fuck was that? Ty vole, za vzduch? Wow, ty kros. Odkud ty voleš? Hej, nechci duchy. Pust, ty vole, já jsem prdel. Ty vole. Hej, mě prostě nemůže pustit ta židla, vole. Catch! Oh! Nice! Oh! What the fuck? Co to je za zvuk? Oh! Co to kurva? Ještě někdo? Teď mě asi neslyšíte, do prdele. Zvukové, ne, hudba. Tak.